Prosím vás, než tohle video začne, chtěl bych vás upozornit, že tohle video je určené pro diváky starší 18 let, protože se v tomhle videu objevují vulgarizmy, alkohol a různé takové věcičky. Pokud byste to chtěli sledovat, i když vám není 18, je to na zodpovědnost vašich rodičů. Říkám to proto, protože tohle video není úplně dobrým příkladem pro vás mladší. A ještě vám upozorním na to, že tohle video nám sestříhal Dragon.sk. Jeho kanál a jeho originální video naleznete v popisku videa. Dámy a pánové, nebudeme to tady nějak zdržovat, doufám, že si video užijete. Já upřímně jsem tam trošičku jako, bylo to hodně přemoc stream, bylo to hodně přemoc a vlastně mě teďka uvidíte poprvé tady na YouTube, jak vlastně vypadám, když se tak trošičku napiju, jo? Ty pič, tak jdu na to. Já teďka mám, dokud nebudete mít nějaký dotazy, tak já bych se asi rozpovídala o něčem. A... Ještě pri začiatkom videa by som sa chcel ospravedlniť, ale na časti záznamu zo streamu je audio nezachované kvôli tomu, lebo Pišky spúšťal copyrightovanú pesničku na streame, takže sa nezachovalo audio, ale malo by to byť asi zvyšok v pohode, tak užívajte videjko. Vánoce za dvěrami, no za Vánoce za dvěrami. Takže lidičky, já jsem rád, že jste dneska dorazili. Snad to jde všechno vidět krásně. Tak a teď nic nevidíte. Teď dámy a pánové nic nevidíte, tak poslouchejte. Přišla jedna babička. Takhle zhasnula jedno světlo, pak přišla další babička a zhasnula třetí světlo a najednou tma. Někdo si zasral a rozsvítil se. Nikdo nevěděl, co se děje. Najednou začaly být ty divné zvuky. Takže dámy a pánové, jsem rád, že jste tady dneska naladili kanál. A dneska se bude trošičku pít. Takže dámy a pánové, odpočítejte to, jo. Ať trošičku to, tak odpočítejte. Hej, já zkusím challenge. Naliju aspoň tolik a vy mi to odpočítáte a já to dám na ex. Tome, ty poblíješ. Námo, to mě kopne jako vado. Sleduj. To je kotel, to je normálně zatopil. Normálně jsem, dámy a pánové, zatopil. Normálně, to je kotel. Tak, pojďte, kdo první? Ty pič, tak jdu na to. Dragon.sk. Děkujeme moc za 50 korun, Dragone. To je jen taková málo, to prostě. Takže dámy a pánové, celá flaška padla. Jedna, teď. Kámo, já už myslím, že už jsem teďka tak sytý, že půjdu na CS-ko. Hej, teďka reálně. Reálně. Teďka, dívejte, jo, něco vám ukážu. Děcka. Povím vám pohádku. Hodím tady donate goal. A padne celá tahle flaška. Celá tahle flaška. Z Bohemia sektu. Takže lidičky, jo. Že odteď, jakmile padne 500, tak bohužel celou skleničku naplním šampusem a budu ho muset vypít. Prostě takový dranko undo dungo. Já, dámy a pánové, dneska bude trošičku
trošičku, jsi až prdel. Dragone, dragone. Cože? Stovečku dal dragon, no to ne, kámo, ty jsi, hej, na mě to zapůsobilo, než se to dostane do té krve, jo. Lidičky, já tady otevřu možná pomalu ten jump. A pišky jsou si v té dobré náli, jak si to využij, udělej kotou v posteli. Udělej kotou v posteli. Pojď na to, Tome, pojď na to. Tak jo. Ty jsi s málem rozbil. Jak vínko, dozadu, dopředu, do prostředka. Já kolotoč. Kolo točí lidi, já nemůžu překlikrovat tu scénu, jak jsem namrdaný. Já nejsem namrdaný. Já jsem tak najebaný, že se prostě nedokážu soustředit. To budou momenty, videjko jinkam. Hej, já jsem namrdaný jak piča. Hej lidi, doma je to víno, když si dáte do skleničky. Tak normálně pak cítíte víno. Hej, normálně vám povím, být youtuberem najebaným není dobrá věc, protože potom melete sračky. Ale musíme poznat své kolo, jaké máme typ kola a tak dále a tak dále. A kotlak zkoumáme na učerpacích stanic a vyšukám ti stanici. Máš uslanou postel, jdu uslat, dobře? Čemu se směješ? Já vím! Já vím! Já stáhnu celý stream. Dragone, to je prosím, ne. Poprvé lidi doma jste v živém vysílání, kdy poprvé jsem opilý takhle na veřejnosti, jo? A doma jaký kidíci, co píšou LLL, mi můžou vylízat prdel. To se rýmovalo. LLL, vylížeš mi prdel. Hej, reálně, já jsem tak v piči, že, víno otvírám jak pan. Hej lidi, teď vystřelím někomu v oko. Vystřelím někomu v okobaru. Myslím, že nemám, vole, strop. Hej, on jde na Bčku. Je, to je můj kamarád. Černá barva a bílá barva jsou dvě barvy, které se dávají do tiskárny. Ožralej pišky, jej, vole. Chápeš, v živém vysílání nikdy neuvidíš neožralého, pišky se, vole, já jsem úplně v klidu. Já teďka mám, dokud nebudete mít nějaký dotazy, tak já bych se asi rozpovídala o něčem. A... Hej, dám si písničku. Já jsem se otočil. A jdeme na to.
Tak jdeme na to. A jdeme na to. Ukrutně pršelo, tvůj deštník do chsuka zval. Čas dál si běží svůj maraton. Někdy se vzkřítím starší než Leon. Tehny snil o prvním líbání a o svých prvních džínách. Děť víš, srdce nehasnou. A bejt i nešťastný, to nevadí. Já chci otevírá na. Dámy a pánové, myslím, že už bych to mělo na čase ukončit. Já si myslím, že už stačilo. Já se netěším na ty klipy, co tady na tom Twitchi se vytvořili. Dámy a pánové, já děkuji, že jste tady byli. Prodloužili jsme stream, doufám, že jste se bavili. Potom dají storku na Instagram. Já díky, že jste tady byli. Díky moc za donaty, za všechno. Dragon.sk, děkuji ti moc krát. To tady dneska došli. Hej, už tam není víno? Ne. Víš, se to vychlásta. Děkuji moc krát, lidičky. Krásný večer.